Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u obrazovek. Odbor životního prostředí Městského úřadu Tachov upozorňuje na povinnost zajistit kontrolu kotlů na tuhá paliva do 31. prosince tohoto roku. Povinnosti pro majitele kotlů na tuhá paliva ukládá zákon číslo 201/2012 sbírky o ochraně ovzduší ve znění pozdějších předpisů. Pokud tedy máte kotel na tuhá paliva a jehož příkon je 10 až 300 kW včetně, napojený na teplovodní soustavu, jste povinni do 31. prosince zajistit provedení první kontroly vašeho kotle. Kontrola technického stavu a provozu kotle se musí provádět jednou za 2 roky. Na majitele malých kamen do 10 kW, jako jsou krbová kamna, i ta s výměníkem pro ohřev vody do radiátorů a kuchyňských kamen, se tato povinnost nevztahuje. Doklady o provedené kontrole kotle nemusí občan předkládat městskému úřadu, ale musí ho uchovávat pro případnou kontrolu. Více informací je uvedeno v aktuálním dění na webových stránkách města Tachova. To je pro dnešek vše. Děkuji za pozornost a příště se těším na viděnou.